Cestující v pražské MHD si mohou nově zakoupit jízdenky bezhotovostně prostřednictvím samoobslužných terminálů. Dopravní podnik jich od podzimu nainstaloval 1200 do všech svých autobusů, elektrobusů a trolejbusů. Nemusíte se stresovat na zastávce, jestli jste si zapomněl koupit papírovou jízdenku, kde je nejbližší trafika, nebo rychle kupovat SMS jízdenku, nastoupíte dovnitř a v podstatě velice jednoduše na tom platebním terminálu si vyberete, jestli chcete jízdenku na 30 minut, na hodinu a půl nebo na celý den. Zmáčknete, přiložíte kartu, během 10 sekund máte nakoupeno, nemusíte ani označovat, takže si myslím, že je to zase nějaký krok pro cestující, aby jízda městskou hromadnou dopravou nebyla stresem. Cestující si mohou zakoupit jízdenky pro jednotlivou jízdu nebo krátkodobé jízdenky pro spoje na území hlavního města Prahy. Takto zakoupenou jízdenku již není potřeba označovat. Datum a čas začátku její platnosti je na ní již vytištěn. Je to ten samý systém, jako je v tramvajích. My jsme od začátku chtěli, aby ty systémy byly kompatibilní. U autobusu vždycky ten strojek na to bezkontaktní placení a na výdej jízdenek je umístěn u druhých dveří. Je to bez ohledu na typ autobusu, tak jsou to vždycky druhé dveře. Takže já věřím tomu, že si to cestující rychle osvojí a začnou tenhle ten kanál používat. Jenom v tramvajích bylo v minulém měsíci tímto způsobem prodáno 409 418 jízdenek. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.